Takže dobrý den, vážení a milí posluchači našich akcí, vy, kteří chodíte na vycházky, kteří se zúčastňujete Pražské univerzity volného času, anebo s námi jezdíte na výlety. Protože situace se stále nemění a nám už se po vás stýská a doufám, že vám po nás také, tak jsme se rozhodli, že takovýmto malým cyklem, který se jmenuje Stalo se v Praze a bude de facto mapovat jednotlivé měsíce roku, budeme s vámi v kontaktu a dovolíme si vám představit události, historické události, které se v tom daném měsíci staly. Nebudou to události, které budou nějaké kulaté, končící na pětku nebo na nulu, ale celkově události, které se nám zalíbily, které si myslíme, že se i vám budou líbit a budete se chtít o nich něco dozvědět. No a my jako součást toho našeho, té naší pozvánky, vlastně budeme dávat i některá místa, která se k té dané události v Praze vztahují, která můžete sami navštívit a tam si obraz o té dané události co nejvíce doplnit. Takže začneme u Lucemburku. Pro přiblížení vlastně jedné události únorové se musíme vrátit až do roku 1311. 7. února roku 1311 byl Jan Lucemburský korunován českým králem a jeho manželka Eliška Přemyslovna českou královnou. Pro osvětlení téhleté události se vraťme do roku 1306. Začátkem srpna, 4. srpna roku 1306, došlo k vraždě Václava III. V Olomouci a tím pádem k velice významné události, která znamenala vymření Přemyslovců po meči. Potom ta situace v Českém království byla velice složitá, protože se tady začaly uplatňovat nároky jednak Jindřicha Korutanského, který byl manželem princezny Anny Přemyslovny, potom to byly nároky Rudolfa Habsburského zvaného Kaše a všechny tyto události byly velice bouřlivé a znamenaly pro České království období neklidu a problémů. Všechno se vyřešilo v podstatě, nebo bylo na dobré cestě k řešení, když bylo rozhodnuto, že Eliška Přemyslovna, jedna z přemyslovských princezen, si vezme za manžela syna římsko-německého krále Jindřicha Lucemburského, který se jmenoval Jan. To vy určitě už znáte, není potřeba připomínat. Složitá jednání, kterých se chopili jednak opati cisterciáckých klášterů, kromě toho také měšťané a část tedy šlechty. A nakonec bylo vyjednáno, že právě tento mladičký syn Jana Lucemburského si vezme, mladičký syn tedy Jan Lucemburský si vezme za manželku Elišku Přemyslovnu. Svatba se uskutečnila ve Špíru a to 1. září roku 1310. My se tady díváme na jeden z obrázků, který ukazuje svatbu Elišky a vlastně Jana Lucemburského. A teď bylo důležité, aby tedy Jan skutečně se chopil moci, protože České království bylo ovládáno Jindřichem Korutanským a Jan tedy se vydal na cestu k Praze, kde spočinul někdy začátkem prosince před branami Prahy začátkem prosince roku 1310. Tady vidíme další obrázek, který se věnuje další události, protože v Praze Praha byla dobře opevněná a jaksi byla tady osobnost krále Jindřicha Korutanského, tak došlo k tomu, že Jan Lucemburský a hlavně především Eliška nějakým způsobem se napojili na své stoupence uvnitř opevněného města a došlo k tomu, že
tedy na smluvený signál, údajně to bylo znamení zvonu z věže kostela Panny Marie před Týnem, zahájilo vojsko Jana Lucemburského útok a s pomocí těch stoupenců zevnitř, tedy kaplana královny Elišky a dalších, bylo město pokořeno a vojska Jana Lucemburského do něho vstoupila. Jindřich Korutanský uprchl nejprve na Malou Stranu a posléze i údajně 9. prosince 1310 Prahu a České království opustil. Takže situace tedy byla určitým způsobem zvládnuta, nicméně byl tady jaksi jeden velký problém. Česká šlechta chtěla co nejdříve vykonat korunovaci mladičkého Jana Lucemburského, proto aby vlastně si v určitých kapitulacích nebo v určitých dosažených článcích potvrdila výsady, které potřebovala. A tak tedy i přesto, že situace zrovna pro Lucemburky nebyla moc příznivá, protože Janův otec Jindřich Lucemburský byl zrovna vlastně mimo mimo České království, a přesto, že Petr z Aspeltu, který byl požádán, byl to mohučský arcibiskup, aby korunovaci vykonal, poukazoval na to, že by se mělo počkat, až se Jindřich Lucemburský vrátí a bude se moci té synovy korunovace zúčastnit. Přesto nakonec bylo rozhodnuto, že ta korunovace proběhne v tomto datu, tedy hned počátkem toho února. A my teď, abychom nějakým způsobem si připomněli onu situaci, dejme slovo dobovému kronikáři Petru Žitavskému, který ve své Zbraslavské kronice tuto situaci popisuje. Král Jan byl zároveň s jasnou paní Eliškou ve větším kostele na Pražském hradě před oltářem svatého Víta Mučedníka královskou korunou od pana Petra, mohučského arcibiskupa, tím nádherněji, čím pobožněji korunován. Byli tehdy přitom všichni úředníci království a řádně vykonávali své obřady. Petr Žitavský pokračuje dále ještě připomínkou. Král řádně přijal požehnání korunovace a sestoupil s královnou z Pražského hradu ve veliké slávě. Neboť zástup, který šel napřed i vzadu, byl nesčíslný, oděný drahocennými rouchy a nad hlavami nového krále a královny, sedících na vybraných koních, se znášel jako zářící nebe baldachín vyzdvižený na čtyřech sloupcích. Takže to byla tedy korunovace Jana Lucemburského. A teď tedy musíme, říkali jsme si, že si najdeme vždycky místa, která nám tu danou událost připomenou. Takže vy se tady díváte do kláštera minorického na Starém Městě, kláštera svatého Jakuba, který založila už v první polovině 13. století Anežka Přemyslovna spolu se svým bratrem Václavem I. A tady byla uskutečněna korunovační hostina. Ten klášter byl pod takovou velkou, v takové velké oblibě mezi Lucemburky, protože i potom třeba, když Jan Lucemburský ovdověl, znovu se oženil s Beatrix Bourbonskou, tak ona rovněž měla korunovační hostinu tady v tom klášteře svatého Jakuba na Starém Městě v Malé Štuparské. Takže to místo bychom rozhodně připomněli. Ještě potom nebudeme si povídat dál, jak to všechno mezi Janem Lucemburským a Eliškou Přemyslovnou dopadlo, jenom určitě vlastně víte, že to manželství nebylo šťastné, že tady byly rozdílné vlastnosti a povaha obou dvou
zúčastněných Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny. Ale já jsem vám slibovala ta místa, takže pojďte ještě, co si v Praze můžeme ohledně Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny připomenout, tak určitě bychom se rádi dostali na Triforium katedrály svatého Víta, kde je bysta jak Jana Lucemburského, tak Elišky Přemyslovny a dalších, ale tam se bohužel nedostaneme, jsou to vlastně nepřístupné prostory, ale vždycky byste si měli na tuto událost prostě ovládnutí Prahy a té korunovace vzpomenout, když půjdete kolem kostela svatého Jakuba s klášterem přilehlým a také, když dále budete směřovat od tohoto areálu směrem k Staroměstskému náměstí, tak roh ulice Týnské a Staroměstského náměstí je dům u zvonu, který byl s největší pravděpodobností místem, kde bydleli po svém příchodu do Prahy Eliška Přemyslovna a Jan Lucemburský a kde se pravděpodobně v květnu roku 1316 narodil i syn Karel IV. Takže tady ještě další obrázek, královská pečeť Jana Lucemburského a jenom teď se přeneseme do roku 1346 a budeme díváme se na obrázek, který nám připomíná konec života Jana Lucemburského, který se týká bitvy u Kreščaku roku 1346 a smrti tohoto panovníka. My jsme stáli v tom našem delším povídání na začátku jeho vlády a tady máme konec jeho života. Další datum, které bychom zařadili i do tohoto oddílu Lucemburkové, se bude týkat Václava IV. 26. února roku 1361 se narodil Karlovi IV. A Aně Svídnické chlapec, který dostal jméno Václav, později tedy přešel do dějin jako Václav IV. A byl to potomek, na jehož narození vlastně Karel IV. Velice dlouho čekal a toužebně očekával jeho narození a který se také dočkal dospělosti a byl následníkem a nastoupil po smrti svého otce Karla IV. Jak na český trůn, tak už předtím a pak pokračoval, byl i římsko-německým králem. Já jenom připomenu, že Karel IV. Byl čtyřikrát ženat a že vlastně už s Anou Falckou, druhou manželkou, měl chlapce na narození tohoto vytouženého a dlouho očekávaného potomka se uskutečnilo v roce 1350. Dostal jméno Václav, ale bohužel zemřel v necelých 2 letech a brzy ho následovala i jeho matka Anna Falcká. Karel IV. Nezahálel a v květnu roku 1353 se oženil po třetí. Jeho další manželkou se stala Anna Svídnická. Takovou kuriozitou je, že tuto dívenku de facto chystal jako manželku svému synovi Václavovi, který ale, jak jsme si říkali, zemřel. A když tedy zemřel syn, tak otec se rozhodl, že si tuto Anu Svídnickou vezme sám. Po asi 5 letech manželství se narodilo první dítě, dcera Alžběta, ale na mužského potomka si musel Karel IV. Ještě chvíli počkat. Stalo se tak až 26.2. toho roku 1361. Narodil se, Václav IV. Se narodil kolem 9. hodiny večer na císařském hradě v Norimberku, kde právě císařský pár pobýval. Karlovi bylo tehdy 45, Aně asi 22 let. No a narození tohoto syna bylo přijato s obrovským nadšením. Na počest narození nechal císař vyzvánět v Norimberku všemi zvony. Městu odpustil zaplacení říšské daně, udělil velkou amnestii vězňům a původně chtěl s vděčností podniknout i s císařovnou
a i se synem pouť do Cách, ale nakonec se rozhodl do Cách poslat pouze jaksi bohatý dar, který sestával ze 4 kilogramů ryzího zlata, což byla váha toho novorozeného Václava IV. Jinak tedy, jak se zradoval vlastně tento pár, panovnický pár z narození syna, můžeme vyčíst dopisů, které psal Karel IV. Jak třeba do Království českého, tak i papeži, a známe i nadšený dopis, který posílala Anna Svídnická papeži: s potěšením vás činíme trvalými účastníky naší radosti, oznamujeme, že jsme dostali od naší nejdražší manželky syna, zrozeného ve znamení šťastné hvězdy. Tak to byl jeden z dopisů, kterým Karel IV. Vyjádřil své nadšení nad narozením Václava IV. My tady vidíme jeho obraz, který je z votivního oltáře Jana Očka z Vlašimi. Tady máme i osobní symbol Václava IV. Ledňáčka, který se objevuje na některých stavbách, třeba na staroměstské Mostecké věži. A tady máme Annu Svídnickou, je to portrét z Triforia katedrály, kde jsou znázorněny všechny čtyři manželky Karla IV. A i ta třetí, Anna Svídnická, která v roce 1361 dala konečně Karlovi dědice a nástupce. Jinak tedy, co se týče nějakých těch míst, která bychom mohli navštívit v souvislosti s Václavem IV., tak připomenu, byla by to třeba staroměstská Mostecká věž, na kterou můžete pohledět z Křížovnického náměstí, a jedna z postav sochařské stvárnění, které tam najdete vedle Karla IV., je právě Václav IV. Také portrét Václava IV. Se nachází na Triforiu katedrály, také na té staroměstské Mostecké věži můžete vidět ledňáčka jako osobní symbol Václava IV. No a vždycky si uvědomte to, co jsme si už několikrát říkali při vycházkách, že tedy osobou Václava IV. Se čeští panovníci kolem roku 1383 přestěhovali na Staré Město, na místo, kde dnes stojí obecní dům, kde předtím stál Králův dvůr a kde čeští panovníci sídleli zhruba od roku 1383 vlastně celých takřka 100 let až do doby vlády Vladislava Jagellonského, který se vrátil zpět na Pražský hrad. Takže další doba, které se budeme věnovat, je doba Ladislava Pohrobka a Jiřího z Poděbrad. Tady máme jedno datum únorové, 22. února roku 1440. Se narodil Ladislav Pohrobek. Ladislav Pohrobek, český panovník, je takovou zajímavou postavou českých dějin. Byl to syn Albrechta Habsburského, který zemřel v roce 1439. De facto jeho syn se nedočkal se Albrecht Habsburský narození svého syna, proto dějiny přiřkly tomu Ladislavovi přívlastek Pohrobek. No a matkou tohoto Ladislava Pohrobka byla Alžběta Lucemburská, dcera Zikmunda Lucemburského. Možná si vzpomenete, že po smrti Zikmunda Lucemburského nastoupil Albrecht Habsburský, který byl ze strany Zikmunda prohlášen za dědice, tedy Zikmunda Lucemburského. Takže narodil se v roce 1440, osud mu nedopřál moc dlouhý život, protože zemřel v roce 1457 jako 17letý, zemřel de facto za velice zvláštních okolností. Ale pojďte nejprve k tomu narození.
V roce 1453 po mnohých prostě peripetiích a zvratech byl vlastně Ladislav Pohrobek korunován českým panovníkem. Bylo to v době, kdy už vlastně v českých zemích se prosadil jako zemský správce Jiří z Poděbrad, který v roce 1448 obsadil Prahu a později byl zemským sněmem potvrzen zemským správcem a také tedy po korunovaci Ladislava Pohrobka mu tato funkce byla ponechána. Ladislav Pohrobek zemřel v roce 1457 23. listopadu, tak jak jsme si říkali, ve velice mladém věku pouhých 17 let, a to v momentu, kdy se chystal jeho sňatek s francouzskou princeznou Magdalénou, dcerou francouzského krále, a kdy už do Francie bylo vysláno poselstvo v čele s českými šlechtici, které toto poselstvo mělo požádat o princezninu ruku a doprovodit nevěstu do Čech. To se už ovšem nestalo, protože přišla zpráva, že během příprav na svatbu Ladislav Pohrobek za velice zvláštních okolností zemřel toho 23. listopadu. Ty okolnosti byly skutečně zvláštní, protože připomínaly buď mor, kterým by onemocněl, anebo otravu, a dlouhou dobu a dlouhá staletí poté to byl právě Jiří z Poděbrad, který byl obviňován z toho, že Ladislava Pohrobka nechal otrávit. Nakonec výzkumy doktora Emanuela Vlčka potvrdili nebo objasnili celou tuto věc. Jednalo se o velice rychle jdoucí formu leukémie, které Ladislav Pohrobek podlehl. No a máme tady další obrázek, který už se týká vlastně doby Jiřího z Poděbrad, nebo více tedy doby Jiřího z Poděbrad, 27. února roku 1458 na staroměstské radnici se sešel stavovský sněm, aby zvolil nového českého krále. Ten sněm byl potom vyvrcholil 2. března roku 1458, kdy českým králem byl zvolen do té doby zemský správce Jiří z Poděbrad. Tak jenom ta situace byla taková zajímavá, protože o český trůn po smrti Ladislava Pohrobka se ucházelo hned několik kandidátů, ať to byl třeba polský král Kazimír, nebo Habsburkové, nebo kandidatura další byla potvrzena směrem ze Saska. Nakonec byla dána přednost tomuto kandidátovi, který pocházel vlastně z domácí šlechty, jen tak velice stručně jeho životopis. Jiří z Poděbrad se narodil 23. dubna roku 1420, zemřel 22. března roku 1471. Jeho volba je o to zajímavější, že on nepocházel z žádné panovnické dynastie, ale z panského stavu domácí šlechty. Pocházel z rodu Kunštátů, což byla moravská šlechta, která později z té Moravy expandovala do středních Čech. A Jiří z Poděbrad byl vlastně i účasten jako mladý v roce 1434 bitvě u Lipan. Do české politiky ho zavedl a podporoval šlechtický přívrženec Hynek Ptáček z Pirkenštejna a po jeho smrti se právě Jiří z Poděbrad dostal na čelné místo celého panského bloku. Jiří byl zapřísáhlý kališník, takže vlastně
byl ten, který se rozhodl dodržovat bazilejská kompaktáta, což mu potom vyvolalo nepřátelství i ze strany papeže. 27.2., ale v roce 1469, je opět datum, které bychom si mohli připomenout, protože tehdy se uskutečnila osobní schůzka Jiřího z Poděbrad s Matyášem Korvínem, a to v jedné ze zničených chalup v Ouhrově. Jsme v době, kdy vlastně se vystupňovalo nepřátelství mezi papežem a Jiřím z Poděbrad. Papež neustále Jiřího z Poděbrad vyzýval, aby zrušil bazilejská kompaktáta, ten se ovšem k tomu neměl, a tak došlo k vyhlášení křížové výpravy. Vy tady na tom obrázku, který dělal Mikoláš Aleš, vidíte vlastně sedícího uherského krále Matyáše Korvína a stojícího Jiřího z Poděbrad. Je to v době, kdy válečné štěstí se vlastně obrátilo na stranu Jiřího z Poděbrad a ten obklíčil vojska Matyáše Korvína. Matyáš Korvín se chopil vedení té křížové výpravy proti Jiřímu z Poděbrad. Ovšem vojska Jiřího z Poděbrad ho sevřela vlastně u Vilémova a Jiří z Poděbrad a Matyáš Korvín se osobně setkali právě v téhleté polorozbořené chalupě, kde jak si spolu domlouvali další postup. Je zajímavé, že Jiří z Poděbrad tady věřil slovu Matyáše Korvína, který slíbil, že nechá nepřátelství proti Jiřímu z Poděbrad, že naopak ho pokusí smířit i s papežem, ovšem opak byl pravdou, protože už v květnu roku 1469, poté, co byl vlastně Matyáš Korvín propuštěn a jeho vojska také, tak se uskutečnila jednání v Olomouci, na kterých byl Matyáš Korvín částí české šlechty zvolen českým králem. Tak to nepřátelství trvalo dále, potom vlastně mělo výrazný moment v smrti Jiřího z Poděbrad v roce 1471 a nadále pokračovalo vlastně nástupcem Jiřího z Poděbrad, což byl Vladislav Jagellonský. Takže poslední takový blok, který jsme pro vás připravili, jsme nazvali Osobnosti a první republika. A budeme si tady povídat jednak o Ferdinandu Peroutkovi, jednak o Janu Kříženeckému a dále o ústavě v roce 1920. Takže vy se tady díváte na hrob Ferdinanda Peroutky na Vyšehradském hřbitově 6. února roku 1895 se narodil novinář a spisovatel Ferdinand Peroutka. Byla to velice významná postava první republiky a už vlastně v době Rakouska-Uherska se projevoval, byl vlastně šéfredaktorem různých novin. Připomněla bych potom po vzniku republiky, to byla Tribuna nebo Lidové noviny. Patřil k takovým prohradním novinářům a politikům, který vlastně spolupracoval s Tomášem Garrigue'em Masarykem a s Edvardem Benešem. V době po únoru 1948 odešel do emigrace a tady také zemřel, a to 20. dubna roku 1978. To, že máme jeho ostatky tady v Praze, vy se můžete vlastně zajít podívat na jeho hrob na Vyšehradský hřbitov, je proto, že jeho ostatky byly v roce 1991 ze Spojených států amerických přivezeny sem do Prahy a uloženy právě na Vyšehradském hřbitově za účasti manželky
a také prezidenta Václava Havla. Takže to je Ferdinand Peroutka, jehož výročí narození slavíme. Naopak u Jana Kříženeckého to bude výročí smrti. Tak se díváme na jeho portrét, na jeho fotografii. Zemřel 9. února roku 1921 v Praze. A byl to český architekt a filmař. Více než architekt se nadchl právě proto filmařské řemeslo a vlastně natáčel s obrovským úspěchem filmy, které i sám předváděl. Jsou to kratičké filmy, které fascinovaly tím, že obrázky se hýbaly, neměly takřka žádný děj, ale dnes čas od času je můžete ještě někde vidět nebo si je sami dohledat na internetu. Já bych připomněla třeba Smích a pláč, Dostaveníčko ve Mlínici. To Dostaveníčko ve Mlínici byl první český hraný film a další. Kříženecký, podle kterého je také proti barandovským ateliérům ležící, nebo u barandovských ateliérů ležící náměstí, nazvané náměstí Kříženeckého, zemřel v Praze vlastně 9. února roku 1921 a pohřben je v rodinné hrobce na Olšanech. Takže poslední událost, kterou si připomeneme a která je spojena s koncem února roku 1920, se datuje 29. února, kdy Národní shromáždění československé přijalo ústavu, která byla spojena se založením republiky a kterou my vlastně známe jako ústavu roku 1920. Byla potom vyhlášena 6. března 1920, kdy také nastala její účinnost. Jinak části ústavy byly určitým způsobem inspirovány i ústavou Spojených států amerických, kdy, jestli dovolíte, bych při tom takovém vstupním článku ústavy přečetla toto. My, národ československý, chtějíce upevniti dokonalou jednotu národa, zavésti spravedlivé řády v republice, zajistiti pokojný rozvoj domoviny československé, prospěti obecnému blahu všech občanů tohoto státu a zabezpečiti požehnání svobody příštím pokolením, přijali jsme ve svém národním shromáždění dne 29. února 1920 Ústavu pro Československou republiku. Takže to je jenom připomínka tedy tohoto politického aktu. Samozřejmě, jak ta ústava vypadala, to by bylo na delší povídání. Byly v ní uzákoněna práva a svobody, jakož i povinnosti občanské. Byla tady specifikována moc soudní, moc vládní a výkonná, moc zákonodárná a další. Takže já vám děkuji za pozornost, omlouvám se za určité nedostatky, které jsme museli řešit. Doufám, že v březnu už to bude trochu lepší. Moc a moc se s vámi těším na shledání. Zachovejte nám přízeň. Znovu opakuji, že všichni, kteří chodili na univerzitu, ji budou mít doplněnou až v momentu, kdy opravdu budeme moci se sejít v daném počtu lidí, že se rozjedou i vycházky, že budeme jezdit i zájezdy, ale prostě doba je taková, to jaká je, musíme to nějak vydržet, opatrujte se a my se zase přihlásíme s nějakým takovým povídáním přes internet. Děkujeme.